Zdarec lidi, já jsem Daniel Hlánek a dneska si vysvětlíme, proč americké akciové trhy už nikdy neudělají 11% ročně. Hodně investorů doporučuje investovat do amerického akciového ETF na S&P 500 s tím, že vám to přinese 11%. Já jsem si dlouho myslel taky, že tady tohoto výnosu můžeme dosáhnout. Ale nedávno jsem přišel na to, že to tak nebude. V tomhle videu vám ukážu na historických i současných datech, proč S&P 500 v minulosti přinášelo investorům vysoké zisky a co se v posledních letech změnilo, že už takového výnosu americké akcie nedosáhnou. V druhé části videa si také ukážeme, jaký výnos můžeme dnes S&P 500 očekávat, jak se mně více než 2 roky daří tento index překonávat a jak byste jej vy mohli překonávat taky. Pokud se vám tohle video bude líbit, tak určitě práskněte do toho like tlačítka, ať YouTube tohle video ukazuje i ostatním divákům. A my už se jdeme podívat na to, jak vypadá graf S&P 500 za posledních 150 let. Pokud jste tento graf už někdy viděli a přijde vám, že vypadá trošku jinak, tak je to určitě tím, že ta levá osa na tomto grafu je logaritmická. To z toho důvodu, abychom tam vůbec něco viděli. Pokud bychom si tam dali normální osu, tak by ten graf vypadal takhle a z toho bychom nic nepřečetli. Takže se vraťme k té logaritmické ose. Když si tyto data za těch posledních 150 let z těch výnosů, z těch amerických akcí zpracujeme, tak ale k 11% určitě nedojdeme. S&P 500 totiž automaticky očišťuje výnos těch akcí o inflaci. Tedy kdybychom si to spočítali, tak skutečný, reálný výnos z amerických akcí nebo z S&P 500 bude zhruba 7%. A to stejně pouze od roku 1957. Když se na to totiž podíváme, tak toto vysoké zhodnocení je tady pouze nějakých posledních 60 let zhruba. V minulosti, ale to zhodnocení za posledních, teda za prvních, třeba 100 let z tady tohoto našeho sledovaného období, je pouze 3%. Nevím pořádně, čím to je, ale tipl bych si, že by to mohlo být tím, že se v těch prvních 100 letech hodně válčilo. Jak v Americe, tak všude po světě. Každopádně i v těch posledních 50 letech tady vidíme hodně rozdílné výnosy. Od roku třeba 1980 bychom mohli očekávat reálný výnos skoro 9%, zatímco třeba od roku 2000 by ten průměrný výnos byl pouze 5,7%. Protože když bychom zainvestovali na vrcholu, tak dodnes za 22 let se ten výnos nedostal ani blíže k průměru. Pokud bychom chtěli dále čekat, přestože zainvestujeme na vrcholu, tak bychom museli čekat asi celý život. Neřešme ale extrémy a bavme se o tom, že v posledních 50 letech ten S&P 500 opravdu dosahoval průměrně zhruba 7,5% nad inflací. To si myslím, že je dobré zhodnocení. Zároveň se ale musíme zamyslet nad tím, proč se těm akciím daří tak dobře až v posledních 50 letech, když se předtím, v těch prvních 100 letech, ten výnos byl zhruba jenom okolo 3%. Myslím si, že by to mohlo být Cantillonovým efektem. Pokud nevíte, co je to Cantillonův efekt, tak určitě doporučuji video od Pepi Tětka, odkaz na něj dám tady do rožku videa nebo i dolů do popisku. On to tam vysvětluje na velmi jednoduchých praktických příkladech. Myslím si, že to z toho videa pochopí úplně každý, takže na to já samostatné video dělat nebudu. Budu počítat s tím, že víte, co je to Cantillonův efekt a budeme pokračovat. Vraťme se k tomu, jak jsem říkal, že akcie nevynesou dneska už rozhodně 11%. Těch 11% v minulosti pro investory znamenalo zhruba 7,5% nad inflací. Což je pro nás podle mě důležitější číslo, protože dnes je velký předpoklad toho, že bude výrazně vyšší inflace než v minulosti a tak je potřeba tady tuhle inflaci rovnou očišťovat. Dále se tedy bavme raději o těch 7,5%. A já tvrdím, že těch 7,5% nám to v budoucnu ten americký akciový index nepřinese. Proč? Je to kvůli současným cenám akcií. Jak vidíte na tomto grafu, dneska máme akcie hodně drahé. A toto není vyjádření v absolutních hodnotách, ale je to vyjádření v PE ratio. PE ratio nám říká v podstatě to, jak moc jsou dneska ty akcie drahé, velmi zjednodušeně. Jak jsem vysvětloval ve svém videu o ETF, odkaz na něj dám zase tady do rožku videa, tak dnes mají akcie přepálené ceny.
Stejně jako když si všichni chtěli koupit toho osla, o kterém jsem v tom videu mluvil. Dnes je průměrná cena akcie 25 násobek průměrného zisku z akcie. V minulosti byla ale průměrná akcie ani ne 16. Abychom zjistili, jaký výnos byl očekávatelný v minulosti a dnes, tak je potřeba si podělit 100 tím x násobkem toho zisku, tím PE ratiem. V minulosti, když byl průměrný násobek toho zisku 16 a dáme si 100 děleno 16, tak nám vyjde 6,25%. Tedy mohli jsme očekávat průměrně nějakých 6,25% každý rok z těch akcí. Reálně nad inflací. To víceméně odpovídá tomu i ten historický výnos. V minulosti to bylo okolo 3%, potom to bylo 7,5%, průměrně řekněme teda těch 6,25%. Dnes je ale situace jiná. Dnes je průměrná akcie za 25 násobek. A z toho tedy můžeme očekávat průměrný výnos pouze 4%. Když se podíváme na ty historická data důkladněji, tak získáme tuto tabulku. Toto je ale pouze očekávatelný výnos, spočítaný na základě toho průměrného PE ratio. Ve skutečnosti v minulosti ty výnosy ale byly o trochu nižší. Několik firem totiž krachovalo. Průměrně to vypadá z těch dat dostupných, že krachovalo zhruba 2% firem ročně. Tedy každých 50 let nějaká každá firma krachovala. Proto v minulosti byl ten výnos pouze okolo 4,5% za těch posledních 152 let. V minulosti bylo ale hodně válek, jak už jsem říkal, takže kdybychom očekávali, že následující roky nebude tolik válek a budeme očekávat teda, že ty firmy budou krachovat třeba dvakrát méně, zkrachuje třeba jenom jedna firma za 100 let, bude průměrně 1% pravděpodobnost krachu firmy, tak můžeme očekávat z toho našeho 4% výnosu, ale pouze 3% výnos. Což je pořád dobré, pořád jsou to 3% nad inflací, takže alespoň nebudeme ztrácet na hodnotě z dlouhodobého hlediska. Každopádně ale je potřeba si uvědomit, že je to výrazně méně než těch 7,5%, čehož ty akcie dosahovaly v minulosti a na co vás mnoho investičních gurů láká, že ten váš potom reálný výnos z toho bude těch 11% s tou inflací a tedy bez inflace těch 7,5%. Toho ty akcie v budoucnu určitě nedosáhnou. Jak překonat S&P 500 index? Na začátek je potřeba říct, že 80 až 90% fondů spravovaný profesionálními investory S&P 500 dlouhodobě nepřekonává. Budeme-li ale optimističtí a zamyslíme se nad tím, jak by bylo možné to S&P 500 překonat, tak se bude potřeba podívat na každou akci detailně. Jde totiž o to, že pokud nebudeme házet všechny ty akcie do jednoho pytle a podíváme se na ty jednotlivé firmy, ty akciové firmy pod lupou, tak podle mě můžeme dosáhnout výnosu výrazně lepšího. O tom, jak hodnotím akcie, jsem natočil samostatné video. A zase odkaz na něj dám tady do rožku videa i do popisku. Díky těmto analýzám, které si takhle zpracovávám, se mi daří už více než 2 roky porážet S&P 500 index o 4,2 až 19,3%. Tedy z mých akcí můžu očekávat zhruba nějakých 10% nad inflací. Při pesimističtějším pohledu možná se mě to podaří toho zisku dosáhnout ještě lepšího. Poslední měsíce, jak je vidět na tom grafu, tak se mi daří hůře než v minulosti. A je to tím, že celkově akcie padají a já jsem zainvestoval do bytu, vzal jsem si vytáhl jsem peníze z toho svého akciového portfolia, takže teďka mám hodně akcí na margin. A proto ten průměrný výnos mě padá rychleji než průměrnému americkému akciovému trhu, když všechno padá. Ve chvíli, kdy akciové trhy začnou zase růst, tak samozřejmě i to moje portfolio potom výrazně rychleji vzroste skrz ten margin a zároveň, když bych potom prodal ten byt a ten margin zaplatil, tak zase to moje portfolio rychleji vyroste. Takže nemám úplně z tohohle obavu. Každopádně pokud vy byste si chtěli stejně jako já takhle srovnat ten svůj výnos S&P 500 indexem, tak je to potřeba porovnávat s nějakým akumulačním ETFkem na S&P 500,
které právě není o tu inflaci očišťováno. Jinak by vám to samozřejmě vyšlo, že to S&P 500 porážíte, i kdybyste měli ten výnos úplně stejný, protože právě to S&P 500 samo o sobě je očišťováno o inflaci. Takže je to potřeba porovnávat s ETFkem. Do popisku videa vám dám ISIN na jedno takové ETF, se kterým se můžete porovnávat. A ještě co bych měl říct, tak je samozřejmě potřeba ten výnos toho ETFka s tím vaším převádět do stejné měny, třeba do korun. Pokud chcete vědět, do jakých akcí investuji já, tak se zdarma můžete podívat na polovinu mého portfolia, včetně doporučených prodejních cen na mých webových stránkách. A tam naleznete takovouhle tabulku, kde jsou celé to moje portfolio, rozepsané, kolik mám v čem, včetně těch prodejních cen. Stejnou tabulku dávám i na svůj Facebook, takže pokud se chcete dívat na webové stránky, můžete mě sledovat na Facebooku. Zbylé akcie jsou zveřejňovány pouze mým předplatitelům za poplatek. Je potřeba upozornit na to, že i když ty akcie analyzuji tak nejlépe, jak umím, tak jsou to pořád jenom akcie. Tedy jejich cena může v čase kolísat, jsou volatilní a žádný analytik na světě vám nezaručí, že ta společnost nemůže zkrachovat. Jak jsem říkal v průběhu tohoto videa, průměrná akcie, i když se na to budeme dívat pozitivně, krachuje jednou za 100 let. Pokud tomuto rozumíte a chtěli byste investovat stejně jako já, tak se stačí podívat do tady té mé tabulky, skopírovat si ten ISIN a přepsat ho do Degira a tu akci si jednoduše koupit. Samozřejmě můžete ji koupit v jakémkoliv jiném brokeru. Ještě na závěr bych chtěl říct, že pokud se chcete tady na tohle téma podívat ještě více do hloubky, tak dobrý zdroj o tom, jak se S&P 500 vypočítává a celkově všechny zdroje, ze kterých jsem tady dneska čerpal, tak dám dolů do popisku videa do části zdroje, tak se na to můžete podívat. Tak jo, pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě práskněte do toho like tlačítka, ať YouTube tohle video ukazuje i ostatním. Více o investování doporučuji playlist Jednoduché investování pro začátečníky. Odkaz na něj dám zase tady do rožku videa. A jinak vám s investováním můžu pomoct i já na nějaké mé osobní konzultaci nebo na workshopu, který pravidelně pořádám. Více o tom workshopu se dozvíte na mém webu, buď tady nebo zase dole v popisku videa. Děkuji vám, že jste se na tohle video podívali až do konce a já se s vámi zatím rozloučím a brzy se na vás budu těšit u dalšího videa. Zatím zdarec. Jo, a ještě abych nezapomněl, tady jsou nějaké další videa, které by vás mohly zajímat.